Možná, že život vůbec není o příbězích se šťastným koncem. Já si taky jednou do prdele zasloužím být šťastná. Možná je jen o šťastných okamžicích a o odvaze se pro své štěstí rozhodnout. On je její otec a ty nejsi její matka. Sledujte ve videopůjčovně i Prima za 49 korun a bez reklam.